Hele, cikán, Pírko! Se. Cikán, to Pírko! Hoří. A gadžo! Já gadžo, tady jedný gadžo není! Tady jsou mají normální černí. Nebo máte v hrnci, počkej. Co je Pírko? Něco čudy. Slozené víno červené, já mám rád, rád svařát. Když jsem sám doma, když jsem sám doma, poslouchám Bábra, poslouchám Bábra, starýho vola, starýho vola, a už rád vola, rád vola. Oni ztratí vola. Pojďte se vzít. Já mám rád. To největší vosa, ho. Budeš voják, Pepíčku, Pepíčku, budeš voják, už na těžku, už na těžku. Šata, že budu na ní pocívat, chce to svínit šata. Thank you.
toho tak chvilku, vole, z toho pěkně. Bez práce! Dobrá voda, tam není Thank you.
Už bude konec masopostu! Viděli jste tu všechno, co si režisér detektivky může přát. Celostátní pátrání o fiktivním sebevrahovi, co se šel utopit do Rybníku. To bylo asi to nejpovědnější. Lítal tu vrtulník s termokamerou, sjelo se plno hasičských a policejních sborů, svobodných otápěčích a hromada jiných techniky. Nevážně nic, protože pohřešovaný se procházel na peci. Tak aspoň si udělal pěkný cvičení. Až seknou i soucování, tak napíšu scénář a dám ho do televizí k sfilmování. Škoda, že už kuchlý formál. Ten si myslím, jde mi to tak nějak hodně polovaný. Víte nás taky pohovali naši hasiči. Tuhle dole vedle čističky umělecky zapálili hadu větí. Hozilo jim to jako katedrála Notre Dame. To vám to dejmu, že štípali oči i dívčákov. Museli se přijet podívat i v okolní sbory a učili se tu, jak se to nemá dělat. 3 dny a 3 noci tam potom museli vrtovat, jináž by postřekl lek popelem. A když tu pomluvám ty hasiče, nesmím zapomenout na jednoho experta, který tu jejich scénu nesmíší a nesmíší. Vždycky, když je pěst, tak oni mu jedou. On potom se jde na kolo, plný zbroji do modlíčí pokolí a ptá se kolem plicí, kde, ale si neví, kde hoří. Dlužno dodat, že my jim tu ve vsi s těma autama zaparkovanýma na silnicích práci zrovna dvakrát neulepšujeme. Už dvakrát pro nás organizovali uličku pro život, která nám má ukázat, to, že my se nedostáli, je by to škoda. Asi nejradikálnější názor, který se jede náš nejmenovaný soused, čestný pís domová na OVS je, že to je to starost hasiče, aby se k tomu nedostal. Kdo neví, kam s tím přistoupem je lidé. Taky nesmím zapomenout pro právě naši jezidáky. Máme tam nejšikovnějšího a mezi dětma nejvolnějšího traktoristu v širokým pokojí nášho pevnitoho záda. Podmotám, že se taky konáte na tom metáře po škole. A tak nám, no, metá, nikdo nezeptal. Postupte! Tak já jsem tenkrát nikdo nezeptal, jestli na ten traktor na řidičák. Kdyby se ho zeptali, on by to určitě řekl, že ho nemá. Přesně tak, co nechci dopadlo, my to vítě stavěli hoští dnešní na parkoví. Jak se ukázalo, kromě toho, že nemá hodiny, pak ještě navíc časovou bude na dítě promile. Jestli vám to přijde zrazovní, tak počkejte, co přijde. Jestli nemáme ještě jednoho, mladýho,
čerstvýho traktoristu. Ten je taky šikovnej a taky zastane hromadu práci. No a tu toho taky nedávno stavili policajti. A co pomyslíte? Ty s vámi toho milé, že je ta jako to. Řidičák teda aspoň měl, za toho chválí. Ale už ho nemá. Na Třebenčko vězeme bez traktoristů a kdo máte zájem, mě nahradit, zavolejte vedoucímu Krutináčovi, aby nám už měl jezdit s těma traktorama sám. Málo co, jste od starosti dostali pekne. Náš Aleš Tesadlouk, to je on. Matěj! To je to v tomu z baturáku, nedá jináč, než že se musí nechat konvárie pochovat. Druhý člen kulturního výboru to celý točil, ze všech stran fotografoval a ještě tepí to těma internetama posílal do světa. A když potom došlo na stávání, tak se ukázalo, že si Aleš asi nebude umět poručit. Děvčátka, co tam by sníma, teda přemyslím ohradu, že mu jako pomůžu. To oni nevěděli, že se tam pasouky bose a že tak tím pádem bude asi na kakáno. No dopadlo to přesně tak, jak si myslíte. Janíčka ukloužila na první kovize a druhou si pěkně rozmázla po zimětě, moc zrala škůj a moc stále leží vedle Aleše. Román Janeček to viděl, potišel z toho hradu a pěkně čertovensky Janičku pojevrál a jako Jura jedním strokem z pohrady vynes. Tím pádem Janice Krovec pomohl, od toho odvíkal, co byla rozmazaný po celým kavárku. A Aleš, zeptejte se ho sami, jak se mu dále žilo. Tím to děkuju všem zmíněným členům kulturního výboru za příspěvek do řeči a těším se, co vyvedou letos. Nedávno vyrazil basopus, jako každý rok do Prahy, navštíví jeho kamarády do parlamentu. Ten, který ho podporoval v kružení, už se prosadil na pravdu možný, tak si našel jinou osobnost, rovnou ministryni financí a nasadili broko do hlavy. A tak letos v květnu čeká naše hospody velká změna. Děkuji, co jsme si je zvolili za poslance, s financími zpětí Šilerovou v čele, na nás uvolili klepu trojitých sazeb DPH na pivo. Praxi, to teda bude znamenat, že budeme chodit v sucat dělovým obrodu zpíty, kopej bude bezdaně v úplně. No a když člověk převerze a půjde to je, tak to si musíte chytit do pucutu, poslat jim to do Prahy a odělat to DPH vrátí. Tak se připravte na ty kuchyky a dostaj sebou. Vyčko světem, nejme ten nový mír. Ona 19, mu říkají. Tak vidíte, já jsem někdy připravený, jo, na to. A když se na to dívám, tak to je napsáno. Pane in kina. A největší distributor u těch roušek je náš světoznámý doktor z hor, Jirka Zelenka. Jenže u nás ten vir trochu zgutoval a jmenuje se koronavirus. Ještě v neděli jsem se tak nějak držil, ale včera na Babským jsem se neuvídal, abych se dneska ráno otevřil oči a peněženku měl jsem pořád. Koronavirus jako vyšitý. Dneska u muziky on budou slyšet ruku. Jináč ten Babský vál máme jíčko formálně posvěcený. V pondělí se na něj dostavila vzácná kontrola z Vatikánu. Škoda, že nedorazili někdy nějaký ty bámy, galerka vzíla prázdnotu a teta hrodinou na to sama těžko zachraňovala. To se bámy nemůže ten Robert hecnout, když může přijít i falák za ten bál. Ono by se toho našlo víc. Třeba u horebu, když zrovna náhodou mají otevřeno, vyhazují schody hospody lidi na tom přednáhodní na silnici. Nebo co si myslíte, že se stane, když vás
sousední zemlince vyrazí autem na vejle. Srazí se na první křižovatce v Učekově. Těžka, jen autobusem přistoupí voják a strašně se mu jako líbí, jo. Takže by jí teda vojel. A tak za ní jde a ona povídá, to víš, já jsem oddaná jenom Pánu Bohu, jako, já se budu muset šukat, vole. A autobus tak není, pacajno, ale. A ona chodí každý pátek se modlit na hřbitov. A když se převlčí na toho Pánu Boha, tak by si tam mohl chytnout. Dobrý, vojaček čeká na pátek, ne, a přijde a jeptiška tam samozřejmě přijde, no tak bílý fousy, ne, vyzdobený jak svět, ne, a povídá, já jsem Bambu a budeme spolu šukat. No tak když jsi Bambu, tak to samozřejmě jako musím, jako to je mi jako jasný, jo, a taky teda vojede a vítěze slavně teda sundá ty fousy, ne, sundá tu kapuci a povídá, já jsem ten voják, co tě chtěl vojet s tom autobuse. A ta je ptiška, sundá tu kapuci a povídá, já jsem ten autobusák. To je všechno, Leďo, vypni světla. Yeah.